Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa, tentokrát u videa z nové série a jak vidíte už podle obrázku, tak se bude jednat o hru The Sims 4. Je to moje další oblíbená hra, proto jsem se rozhodla udělat na tuto hru Let's Play. V dnešním videu vám představím rodinu Cooper, za ně budu hrát, ti bydlí ve Vrbové zátoce. A v příštím videu vám představím rodinu z Lázeňské oázy a ti se jmenují Gordon. Takže jdeme zpět do Vrbové zátoky. Tady bydlí rodina Cooper, dáme hrát. Prvně vám ukážu domek, ve kterým rodina Cooper bydlí. Jedná se o takovýto dvoupodlažní domek. Je relativně malinký, ale vešlo se tam vše, co jsem potřebovala. Že si ho takhle otočíme z druhé strany. Relativně velká zahrada, takže co se týče rozšiřování domku, tak máme do budoucna volnou ruku. Takže vám ukážu prvně domek a pak se podíváme na simíky. Takže když vejdeme do domku, tak vejdeme vlastně do takové malé předsíně, kde je šatník. Vcházíme do obýváku, televize, gauč, křeslo, klasika. Tady vlastně obývák je propojený s kuchyní. Kuchyně je velká, takže ten, kdo tam bude vařit, se může vyřádit. Je tady i malá pracovníčka s knihovnou. A je tady jedna koupelna se záchodem a vlastně i se sprchou, i s vanou. A jdeme nahoru po schodech. Tady nahoře je ložnice, je to takový pokoj pro hosty, druhá koupelna, malinkatá, ale přeci jenom druhá koupelna. Víc vždycky, když ve hře mám víc jak jednoho dospělého syníka, tak musím mít víc koupelen, jinak se o tu koupelnu vždycky perou. A pak tady vidíte, je dětský pokojík. Takže jdeme na představení simíků. Jak vidíte, tak simíci jsou v domácnosti čtyři. Je tady Emma Gilbert, Kate Cooper, pak je tady Megan a Max Cooperovi. Kdo je Emma Gilbert a kdo je Kate Cooper? Jsou to sestry, Megan a Max, kde mají tátu? Ten je bohužel tady. Tatínek jim umřel, měl autonehodu, když jel do práce. Kate zůstala sama na dvě děti, na Megan a na Maxe. A aby na ně nebyla Kate sama, tak přijela Emma, to je její sestra, a pomáhá jí vlastně s těma dvojčatama. Takže si představíme Emmu Gilbert, to je tady ta holčina, sympatická siminka. Jako aspiraci jsem jí dala výjimečnou malířku, ráda maluje. Jako práci je umělecká knihovnice, také kariéra malířství, takže ona je takhle umělecky nadaná. A bydlí tady v tom pokoji pro hosty, kde má i malířský stojan. Myslím, že další koníček jsem jí nedávala. Podíváme se, jo, ještě další koníček je, má tady podložku na jogu, takže ráda se věnuje józe. Kate Cooper, tu dlouho teďka budeme vidět smutnou, protože jí umřel manžel. Manžel se jmenoval Max a malý Max se vlastně jmenuje po svým tátovi. Tady vlastně bychom se měli podívat někde do rodokmenu. Max Cooper. Kate by chtěla mít velkou šťastnou rodinu, takže uvidíme, jak se to povede nebo nepovede. Momentálně moc šťastná není. Kate pracuje jako stážistka v nemocnici, takže občas s ní zajdeme do práce a zkusíme tam vyléčit nějaké pacienty. Dala jsem jí koníčky, kytaru a zpívání, takže má ráda hudbu, tanec. Myslím, že má v pokoji i kytaru, ano, má ji tady, takže má ráda hudbu, tanec a zpěv, takže to jsou její koníčky. Každopádně její hlavní náplní bude starat se o batolata, popřípadě najít jim nového táty, takže uvidíme, jak to půjde.
Díváme se ještě na vlastnosti batola, jaké jsem jim dala. Megan je zvídavé batole, Max je citově vázaný, tak ten bude u sebe potřebovat maminku často, takže uvidíme, to bude sranda. Pokud se vám domeček společně s rodinou líbí a chtěli byste mít také ve hře, tak jsem je samozřejmě všechny nasdílela. Takže když si otevřete galerii, na moji knihovnu tady, když si otevřete galerii ve vašich simících, tak tady mám, ano, rodinu Cooper. Tady je rodina Cooper a stačí, když zadáte hashtag Rosalie Gaming, tak vám tady ta rodina Cooper tam vyjede a můžete si je stáhnout. Každopádně simíky jsem nevytvářela sama. Simíky jsem si stáhla od uživatelky Citroní, dělám nádherný simíky. A pak jsem si je upravila tak, jak jsem potřebovala tady do tohoto let's play. Jinak tady samozřejmě vidíte ještě Maxe, manžela Kate. Max je tady živý, takže to už necháme vás, jestli ho necháte živýho nebo ne. Jinak domek, ten tady taky najdete, Cooper's House se jmenuje. Opět stačí zadat buď Rosalie Gaming hashtag nebo Cooper's House a opět si ho můžete stáhnout. Domek jsem si opět stáhla, je tady vidět od jakého uživatele, ale opět jsem ho kompletně upravila tak, aby mi vyhovoval do let's playe. Takže pokud se vám rodinka s domkem líbí, tak stahujte, hrajte, posílejte mi obrázky z vaší hry, ať se taky můžu podívat, jak s nimi hrajete. A ještě jedna věc mě tady napadla, říkáte si, jestli určitě hraju s cheatama, nebo jak to mám, protože mám tady postavený a relativně dost vybavený domeček na to, že začínám nový let's play, tak je to tak, já co se týče simíků, tak ráda se dívám na videa od Defy Freaky Poo, jsem její velká faninka, mám moc ráda její videa a strašně se mi líbí její nápad, že simíci mají na začátku hry hypotéku, aby vlastně nemuseli bydlet v holobitě, protože hrát v holobitě to mě prostě nebaví, ale zároveň nejsem příznivcem cheatu, takže jsem vlastně tady této rodince také udělala hypotéku, půjčili si od banky 20 000 simleonů a budou je postupně splácet, proto mají takový, si mohli dovolit takovýto domek i takhle vybavený. Každopádně vybavení není nejdražší, patří spíš do té levnější kategorie, takže tady máme určitě prostor, co vylepšovat, takže si myslím, že to bude zábava. Toto byla rodinka Cooper, doufám, že se vám video líbilo, že budete tento let's play sledovat. V příštím videu vám ještě natočím druhou rodinu a od dalšího videa se vrhneme na hraní simíku. Jo, mějte se krásně, pokud se vám video líbilo, dejte like, popřípadě odběr a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!